všichni Kaliforňané se za vás pomodlí. Kdo táhneš s mulou přes pláně, rozluč se s pohodlím. Musíš si taky nakoupit solený vepřový. A kdo má štěstí po cestě i něco uloví. 2 měsíce ti potrvá ta cesta přes pláně. Koukej, ať vždycky z čeho máš vařit svý snídaně. Protože k čertu dojedeš při bídným vařením.